Oni ti tam kolem stran budou běhat. Že bylo jako překřičivé, že jo? Spíš jako by to šlo jako to vyhošlo. Haničky! Jednu, aby si musí pár kvíli hodně samozřejmě, aby se tam vás. Oni odešli, kluci, zůstali tam jenom mohli z drogy. Já říkám, že si tady tak. Pane, to bychom ještě tady jen. Pane, musím si zase. Thank you.
povídám se ty. Jestli se mi to ještě stá, že mi při tak slavnej den ustula, tak letela do koty. Poslušně házím herku, Urfor, já nespál. Ty tam chrápala na celá obora. Já nechrápal, já jsem pouze kurgloval lesní vůní. A mají všechno hotový. Nezapomněli na nic. Dle vašich nejjasnějších rozkazů, na nic všechno jsem již učinil, tadyhle to mám napsaný. Celý dom hajný, nasekat panu nadlesnímu chvojí, napařet noci na krást růže a objednat co mě pila. Vrchaj zpívo, no to se nešiká. Já vím, ale říkal jste, že iniciativě se meze nekladu a žize bude. A pivo se tu pije. Oni by taky štědý ve středě seděli na pivě. Kdo se ale neměl dávat na kajnýho? Však já taky před vojnou měl docela jiný zaměstnání. Co a kde byli? V Praze. U fleku. Co tam dělali? Tam gasta. No já, to se jim hoď líbilo. Já byl denně v práci. A dáme s ním v zámeckém parku slnečí koně. Jaká? Já žádný koně. Ej, poslušně hlásím, to jsou koně, hraní koně, to jsou koně mý. Šmánko, ten štětivec, kdo vám dovolil pustit do parku koně? Sápan, velkostatkář, já totiž chystám pro slečnu Alenu. Velké překvapení. Překvapení? A jaké? Pan velkostatkář mi dovolil, abych jako hlavní bod programu předvedl na uvítanou Vysokou školu selské jízdy. Já, snadračte, věde, pánové, sloužil jsem původně u dragonů. Já byl nejlepší voják v celým regimentu. Dokud mě nezavřeli. Teď mám přičice noukám na dvůr, běhnu do kasáren, splašený ten bejku dole mé sno. Vůl! To byste neřekli, popadl jsem kvér a jednou ráno jsem ho zvolil. Jo, páno, já ve službě neznal ani vlastního bratra. Dobrá, dobrá, ale doufám, jestli s tou svojí selskou jízdou neuděláte ostudu. Já? Ostudu? Ha! To bude, nebude. Jak řekl Horimír Kozinovi na moravském poli. A ty, pane radatec na lesní, prosím, přehledněte ještě jednou všechny přípravy k uvítání. Já vol, herr inženýr. Všetky věc, to taky. Já taky vol. Dobré jutro, pane inženýre. Dobré jutro, pane velposlaminári. Hezký den, že ano? Hezký, moc hezký a významný pro nás pilota. Vám dnes přijede nová velitelka a já zase pěkně v klidu odjedu podle si do svého. Ale je dnes už 21 a tak se mi podle závěti ze spolého bratra zavolal do kuchy. Bude docela lehce začít hospodařit sama. Nespoléhal bych se příliš na slečinu vzdělání, ale myslím, že není důvodu k obavám. Statek je ve vzorném pořádku. A to všechno na dvůr! Šnel, už jsou tady! A prosím? Lidé budaný hajní, hodci, skotáci a skotačky! Pojď, zr! Kanóny, hopnice, hoštíře, hozo, hranto, jodete, fajn! Thank you.
je doma, Aleno, a doufám, že se bude šťastná. Ani nevíš, strýčku, jak jsem se na tebe a na domov natěšila. Víte, pane nadporučíku. Prosím, ovšem, zajisté. Pán byl tak laskav. Odpust, strýčku, úplně jsem zapomněla. Ty už se nepamatuješ na našeho bratránka Gustava. Bratránek Gustav? Skutečně nevím. Nebo už si vzpomenu. Gustav Horovic, dříve baron z Horovicu. Nadporučík 13. CK Dragonského pluku, Monte Piccolomini, mimo službu. Majitel velké stříbrné a 14 jiných vyznamenání, za statečnost před nepřítelem. Dovoluji se, představit se vám. Hurá, hurá, hurá. Samozřejmě jste naším hostem, pane nadporučík. Děkuji vám. O Matěj Štěťovec, subsvíra 37. pluku Nadměr, držitel malé bronzové za zdařilý úprk před nepřítelem, poslušně se hlásí. Hurá, hurá, hurá. Vážně, ale to mi dneska říkáte už po sedmé. Ale nedovolte, abych si odskočil na vozu pro se Flakóny, mám strach.
chcete se mnou mluvit. Pan inženýr. Vy jste nevěděl, že jsem přijela? Promiňte, ale trhal jsem v zahradě muže. Tak. A kdo vám to dovolil? Je to tak vaše zahrada? Každé odpustit, ale já je trhal pro vás. To jste si mohl odpustit. Takový jste vedl zdejší hospodářství? Poslední 4 roky. Jenom 4 léta? No. Pak tedy škoda nebude snad tak veliká. Jak to prosím? No již první zběžná promítka mi totiž ukázala, že jste si počínali poněkud neodborně. Neodborně? Jsem přece inženýr. Nemám důvěru v tyhle diplomované sedláky. Ale já jsem lesní inženýr. To mě nezajímá, u mě stejně žádné tituly neexistují. Budu vám říkat pouze příjmením. Promiňte, ale pochybuji, že vám to bude hod. O to se nestarejte, budu vám říkat pouze příjmením a dost. Prosím. No jak vám tedy tady říkali? Miláček. No pane! Já jsem vám říkal, že vám nebude hod říkat To vaše český jméno. Jiří. Ano, to se mi nevím. Budu vám říkat Ludvík. Ale já se jmenuji Jiří. Bojím se, že si budete muset zvyknout, že až zavolám Ludvík, že přijdete ke mně. Bojím se, že si budete muset zvyknout, až zavoláte Ludvík. Děk vám nevím. Uvidíme. V nejbližších dnech se mi přijede pan profesor Ludvínek, který celé mé panství přeorganizuje. Budete mu přidělen u pomoci. O, jaká čest. A nyní můžete jít. Služba. No Ludvík, upadla mi rukavička. No Ludvík, stůjte. Voláte mě? Ano. Ludvík. Promiňte, myslel jsem, že jste volal mne. Jiří. A šte si ptá. To což pak nevidíte. O, upadla. Děkuji vám, Ludvík. No pane, to je! To je báječné, vy už jste se seznámili. Velice přivítá. No, to jsem rád, opravdu rád. Mohu ti také pana inženýra jenom doporučit, je to báječný hod. Už jsem si všimla. Zdá se však, že poněkud nedoslýchá. Nedoslýchá. Teď stačí nabídnout kůže, které jsem pro ně nabíhal. Děkuji vám. Stříčku, prosím tě, ukaž mi mé pokoje. Už jsou připraveny, ale buď tak laskavá, ale a počkej ještě chvilku. Víš, náš hajný štětivec pro tebe připravil velkou uvítací scénu. Kdyby jste odešla, ukazila bys mu celou řadu. Jakou scénu? No, přehlíd kuselské jízdy. No tak to jsem opravdu zvědavá. Už? Ano, začněte. Pepel, začínáš. Yeah.
vyplatilo postavit tady hotel. Hotel? No myslím, že jako turistické letovisko. Ale vždyť se nevěděli žádné spojení. Ale co na tom, tenhle les se vytácí, místo něho tady zřídí bazén, tetosové kurty. No a slečna, přece byste neobjednovala ten krásný starý les. No co s ním, právě to, že starý může padnout, ne? Promiňte, ale to je vyhazování peněz okne. No jsou to snad vaše peníze, Ludví. No pravda. Pro mě, za mě si tady postavte třeba mrakodrap, ale ten starý les nám tady nechte. Až to řekne pan profesor Pupínek. Chce tady tomu pánovi, všechny mé rady předkládám rozhodnutí, jsem na vašem panství zbytečný. Jsem vás, proč mě pořád rozčilujete, bolí mě z vás hlava a chci domů. Prosím, auto stojí na silnici pod lesem. O, jak pozor, jenomže já chci domů pěšky, lesem. Jste stále unavená? Ale se mi do zámku daleko. A pak za chvíli se začne stmívat. Vy se v noci v lese bojíte? Já. Prožil jsem v lese půl svého života. Vidíte. A já bych v něm ráda prožila dnešní večer. Nebudete toho litovat, slečna. Večerní stíny se prodlouží a splynou modré ve šero. Čtáci se a zavládne velký hodně. Je les nejkrásnější. A takový Pozoruju ohromně napínavý mač.
svatá Anežko. Čekám, co se dřív zastaví. Jestli moje cibule, nebo ta tvá huba. To se toho udělala, že jsem dostala takovýho bláznivýho chlapa. Bláznivý, nebláznivý. Kdyby si viděla, jak jsem se dneska vycajknoval před samotnou zvětšinou Alenou. Ježišmarja, co pak si zase vymyslel? Co bych vymyslel, bylo uvítání na koních. Tak samozřejmě, mně dali toho nejdůležitějšího ohraň. Zvětšina se ptala, jestli se nebudu bát, ale já se na ní podíval a povídám. Milostivá slečno, já jsem z domova zvyklý na jinačí kobylu. Pak přistoupím hrdě ke komodí, vyskočím na ní. On mi hodí správně, vyskočím na už jako ně. Po druhý, on zase mi hodí, tož vyskočím po třetí, on zase mi hodí, já však se chytnu hří. Hří a přiknu hoj, šamiku. Na ta slova se on zepěl, vyrazil a už jsme stopáli ten bytem. Joj, to byla vzdrava. Lidi čeli muži jásali, ženy umírali. Nemůžňata zvedala své vratky na ramena. Nebo saň. Slečna z toho tak celá pohnutí na sebe. Ale to už jsem přeskočil z koně. Padl k nohám. Ona vzala do ruky bílou růži. Vložila mi do dlaně. Políbila mě na čelo. A povídá. Pane štětivče, takový cirkus jsem na život neviděl. Sebete těch svých pět festek a tady tu pásemnici!
štvaný. Pojďal, kde jste toho nemocku sebral? Koupil jsem ho v Praze. No, v Praze, tak v Praze. Takhle dám, v rodickém klubu, já ti povím, že jsem vzal. Vyznám ho tady. Čo mají v tom lese? Se na ně podívejte, vypadá jako zaspaná žížala. Zatím je to pitlá. A počkej, to skápu na toho pravého. Já jsem ho chytil, no, rychle. Dovolují se ohradit ti na mě proti výtkám rázu urážlivého. A tím znovu. Ptáčka svého zakoupil jsem za okno z gáže aspirantské. Z gáže aspirantské vyskoupil za platé odsaz. A co ten zbytek, to budeš čekat na 13. plat? Opak si ještě dovolí o mě říct, že jsem platného rozumu. Neboj, nebol. Ale počkej, já ti to zavařím. Barbora! To je... Barbora! No to je, koho to chytil? Vem si tušku a papír, budeš psát protokol. No, koho to chytil? Stáka, stáka! No, já to už nechci. Vypozorím. Však dovolte, pane. Neže, jak se jmenuješ? Václav Kulfínek. To jsi už někdy trestán? Jsem neměl tu čest. Víš, že za tohle to budeš sedět nejméně neděle. To je dobře. Já bych totiž ve všední den neměl času. Střední a píš. Podepsaná osoba úřadní. To jsem jako já. Máš to? Jo. Poslušně hlásí, že dnes viděla bažantnici nebezpečné. Nosila, kde mi jestli pleci živého bažanta. Postaví je středně široké, kousů černých, původních. Bažant má nějaký slíbek ocas. A jo, to tak nepíš. A celkový dojem, jak to syčák. Či začení mi nadával, že jsem matný plpon. Neboť jsem ve službě již dlouhá léta. Nebezpečného zlosina se prozatím uzavřel do prasičího klítka, nemají jiný výkopně nápravný zařízek. Pane, protestuji! Proče? Ale já to... No. A pak to nevědno. Ty mě neměl do mých vyšetřovacích metod, se na něj podívám a vidím, ne? Buď je to starý krmělaník, nebo mladý recidivista. Na mou duši nic jsem nespáchal. A teď se dáš tuhlec. No, to ne. Vyloučeno, to je moje vlastnictví. Ne. Ja. Pane, to je kráže. Vyšla jsem taky, nech zavřela, taky jste věděl proč. Na mou duši, nic jsem nespáchal.
přímo páteřní dvojnoště z čeledi homo. A vyslyšte prosby nebohého. Když vás ten tatínek zavřel, tak určitě věděl proč. Na mou duši přísahám, jsem nevinný. Co si jen pomyslí slečna Alena? Co jste to říkal? Já jsem profesor a ve společnosti prasátek. Panečku, co teď? Slečna Alena Skalická něco odborníka vyzvala, bych přijel a na její panství poněkud dohle. I já zakoupím krásnou slepici bažanta zlatého. Na vlak sedna a na cestu se vydat. A teď slepice mi byla usmutá a já sám vsazen do této jámy lvové. Vlastně praseč. No, pane bože, co teď? Tak mě už aspoň jste. Kdyby byl tatínek věděl, že jste profesor, tak by vám to určitě neudělal. Tak mě už aspoň jste. No, ale co když nemluvíte pravdu? Vy si třeba myslíte, že jsem hloupý vesnický děvče a že mě můžete jen tak obavnout. Na mou myši přísahá. Nic se mě stává. Tak která mačka? Oh, díky vám. Zdáte se mi krásná, jak nějaká dobrá víla. U nás nemusíte ručičky stávat. Pani, která? Však řekněte mi své jméno. A já vám řeknu, jak se jmenujete. Jmenuji se Hančí. Hančí. Bože, vaše jméno mi připadá jak na mrzlé trambu. Cože? Taky tak sladké. To leda. Však já umím jít taky kyselá. A kdybyste chtěl utéci, tak bych chtěla tátovu dvorku, vzala si vás na mužku a zahnala zpátky do chvíla. Zdá se, že máte přeměru energie, jež v úmyslech mi zabrání ti hodlá. No to tak. V tom případě saží z ní o sklenku mléka, prosím. Tak počkejte, bude tady se nevíte. Situace výjeru šlakovitá, leč dívka ona sličná jest. Zdá se, že srdce mé nadnormálu už se jalo. Tady je. Je, díky vám. No, nechte taky něco pro toho pejska. Opomenul jsem, Scipio, nechceš, a ty tu máš na pize. Dobré srdce, že? Ani ne, ale mám zrovna takovýho pejska. Tak, to ti ruka osud. A řekněte mi, ten váš je on, anebo je to slečna? Prosím, on, pán. A já mám zase slečnu. A je, to bychom to mohli, že jo? No, to bychom to mohli. Já bych, co by z toho pošlo. Thank you.
ale já tam přece s lepšou nepatřím. No tak to si vyjednejte s tatíkem. Ty máš. No, protestují. Protestu. Protestu se nevyhovuje. Hey,
Všechny už jsou v pole a o tebe ještě nikdo ani nezavadil. Já to pořád říkám. Naše Hančí, jak to bude, Viržínko, taky netáhne. Je to o mě nestarejte. Já už si vyberu sama. No, však už by byl nejvyšší čas. Hančí, že ty už nakonec někoho máš. To uvidíte, až si pro mě k nám přijde. Ha, toť náhoda. Zrovna ctěná rodinka pohromadě. Poctivý sluha, pane profesore, jak jste se ráčil na to naše posvícení, vyhajínka? Dobře, milí muži, dobře. A slečna Hančí. Děkuji, já jsem všechny dobře, pane profesore. Jsi měl víc vědět, zda v podniku tomto je než cirk sezovaný. Jste již byla? Susup ne. My to máme doma. Takže by tedy ctění rodičové dovolili, osměl bych se vám návštěvu této podívané nabídnout. Samozřejmě, pane profesore, jen si račte posloužit. A vy, milostivá paní matko. Jen běžte, s vámi pustím Hančí všude. No. Jste dobrotivá a povahou vznešená, dovolím si tedy vstupenky zakoupit. Račte, slečno. Mami, on to platí? Ano, slyšel. To je on? Jo. Kdy? Určitě. Je to dnes. Ale co, to by nic neznamenalo. On je trošku praštěj. Holka se mu střihli. Taky naše Hančí je pěkná. To se musí nechat. Teda. Já to by ani tvoje nebyla. Chcete ano.
vykývat. Věc je totiž tuta. Fes, Scipio s vámi. Velké oblíby u vaší čubičky dosáhl. Sklíčila ve mně myšlenka. Zdali bychom je spolu blíže seznámit ti nemohli. By rozkošná štěňátka z toho vzešla. A tohle jste by chtěl říct si? Ano, to je prosba má. A já už jsem si myslela o kaloupa, to bude mě toho potká. Jsem osel dokonalý, rozplakal se mi svolení neobdržet. Budu nyní otce vyhledat a důkladně se ho zvyptám, proč dceř jeho psovi mému ve známosti brání. Bez starosti, pane inženýre, já bych na ten ples přece nepustil nikoho špatného, jsem člověk světa znalý. Tak dobrá, pozvánku vám opatří. Tisícové díky, hned dál vyhledám, že už to máme v suchu. Když vyschnou prse, na mě to vyhledce. A poslední tenhle starý kocel zamiloval. Tak, co Jiří, ještě jste si to s tou vypovědí nerozmyslel? Nemám sice rozmýšlet, pane Skalický. Chudá, měl jsem takový hezký plán, spojit zároveň opatří s tím tatkem dohromady, oženit vás, ale rovna, trávit tu vás zbytek života jako na pevci. Děkuji, že jsem vás v tom směru zklamal, ale slečnu Alenu bych si nikdy nemohl vzít. Lu, ovšem, ovšem, já vás chápu. Totiž? Spíšná a pánovitá, nastrojená hodně. To je trochu přehnané. Vy, Jiří, potřebujete ženu docela jinou. Ale dovolte, naivní vesnickou husičku. Já? No to se mýlíte. Krovnou domácí kutičku, popelku. Ale ne, naopak. Ale no, vy jste si opravdu nikdy vzít. Pardon, tomuhle vy nemůžete rozumět. Kutičku? A ty jsi mi utekl do provoční domů. Dovolte, slečno, prosím bych o jednu pozvánku k dnešní večerní slavnosti. Prosím. Tady je. Děkuji. Je to pro jednu moji známou, přijal mi z Prahy. Tak. A nemáte náhodou těch známých v Praze trochu víc? Ale no. Kdyby vám snad její přítomnost nějak vadila? Mně? Ale vůbec ne. Já doufám, že se budete večer dobře bavit. Budeme se snažit. Děkuji vám. Co tomu říkáš? Do tohle už přestává úplně všechno. On si snad myslí, že pořádám ples pro jeho milenky. Proč se proto zlobíš? Záleží ti snad na jeho milenka. Mně? Vůbec ne. Jo, tak vidíš. Jo, ty bys ho měla ráda. Jeho? No to bych byla politování. To máš pravdu. Vůbec se k sobě nehodíte. Protože jste spolu určitě nešťastní. Ale no ty potřebuješ může docela jiného. Když je příliš energický, kde pak? Toho bude muset žena do toho poslouchat. Když to ty potřebuješ bačkoru. Bačkoru nepotřebuješ. On by se ke mně zrovna hodil. Ty, co tě napadá? A nic mě nenapadá a vůbec mám toho všeho pokr. Počkej se, Vilky, já vás ještě prožil. Nikoliv. Musím s vámi mluvit ještě teď. Ale co se stalo? Jsem nešťastem. Jako slonice blíž své mládě zalehne. Ale pane profesore. Musím se vám totiž přiznat, že srdce mé plame nemocným vyšlelo lidíce, těžce rouhajného štětice jestli. No a proč to tedy neřeknete? Toho bych se nikdy neodvážil, neboť nejsem si v nejlepším míst, zda dívka ona cítí mé oběti. Hleďte, zbudíte jí žádlivost, neboť začne-li žena žádlit, pak miluje. Ten báječný nápad. Leč kde vzít hodný ženský objekt? Chcete-li, můžete se vložit třeba mě? Vám? No což, no ty čerty mouky kouše. Je-li někdo kolem nás, třeba pan inženýr, tak mě váši nepolíbíte. Báječný nápad. Tom rozhlášu, že jsme se spolu. Slečna Hančí se to dozví. A bude žádný. Je, má dobravýho. Díky vám. Pro vás všechno, pane profesore. Ale ono, zasnoubení bude miněno jen tak úzko. No, samozřejmě. Já byste mi potom nezůstala na krku. Vy jste mi ale pěkný snoubenec. Ale si učasný. Nuže tedy dobře. Od teďka vy budete říkat ano a je.
s velkou prosbou se na vás obrátit, Hrdlám. Já bych se už rozhoupal. Byl jsem tak smělý a obrátil jsem se nejdříve na vaši slečnu dceř. Už je to tady, teď si mi o ní řekne. Ona však na vás, jakožto hlavu rodiny, mě odkázala. No, už jí začíná. Hančí, říkáte, že souhlasí? Ano, se slečnou Hančí jsme se už dohodli. Herko, to a to šlo ale jak rychle. Což se vám o tom nezmínila? Ale ovšem, Froda dneska se nám přiznala. Takže už víte, oč jde. No, dovolte, nejsem přece padlej na hlavu, ne? A jak o tom ráčíte soudit, slovutný pane? No, takovému příjemnému mladíkovi bych ani odřeknout nemohl. Také toho Bohdá nebudete litovat. Co se rasy týče, můžete být absolutně bez toho. O tom nepochybuji, to se přece pozná na první pohled. Tož vám tedy vřele děkuji. Ráno se stalo. Ale co se z toho spojení narodí? No, bude jenom moje. No, tak si nemyslíte. Spod si nemyslíte, dětino, že bych vám to chtěl brát nebo co? A jak to? Že už teď myslíte na to? No, na maličké. No, dovolte si. To je přece hlavní účel mého snažení. No, bravo! Vypůjte! Ono tam jen toho nesnažte! Čím víc toho budete mít, tím líp. No, počítám tak pěti až sedmi kousky. Morněte se, ocíkni. A dovolíte mi, abych ty drobečky občas navštívil. Ale zajisté, jen jak se začnou batolit. Těším se na to, že teď budu je stejně navštěvovat, budu je chovat na klíně. No, s chováním na klíně bych radši ještě počkal. Ale jinak se vám jistě budou líbit. Budou mi takový dlouhý ouška, šivé nožičky. Šivé nohy? Jak to? No to už je přece v rodě. Tož, narodí se ovšem slepý. Vy se mě odvážujete říct, že se narodí slepý? A co by slepý zůstanou? Co pak? Božíku, tak je utopíme. Tož mohu si tady přijít! Jas! Neodvažujte se zavadit na náš pár! Naše Hančí! Slepé děti mi nebude! Ale jestli vy máte pedály přímé! Malé kluci je budou mít rovné! O to už se postarám! Ale pane Haní! No, a jestli vás ještě jenom uvidím, couhlet se mě kolem hájů, tak vám ji takovou střihnu do kožíka, že z vás bude pehlína! Nejdříve dceř a nyní i otec. V tom jistě jaký omyl bude. Pane Haní, počkejte! Pane Haní! Thank you.
mi vysvětlí, máš tě dnesvečer? Proboha, Lorinečko, je nic nepřeloženého, ostatně já všechno zařídím. Tady zůstaneš? Lola, to přece nemohu být stále kolem tebe. Nehraj si se mnou? Nebo ti oči víš krávu? Proboha, Lorinečko, že bys udělala to na poslavu, nebo šo? Tím víc koušet! No, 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 no
říkal jeden kričí a zmátil ženu metrem. Až jednu, pane řidiče. Jo, ale ještě jednu. Jo, a pak nám musí zprav. Čtyři mě. Teď i já bych ploudit chtěl. To je bez času.
bych se přece chtěl osmělit. Dost! Už jste se osmělil. Já se chci osmělit ještě jednou. Pusťte! Yeah.
všichni se toho. Pro boha, a co dělá? Co by dělala? Courá se po nocích. Ona se courá. No, a když se konečně vrátí, je špinavá jako všude. Krátová někdy až za ušima. A když je utahená hledu a ukradne na co přijde. Ona je utahaná a krade. To ji rozhodně, ale netrpne. A dělala... Dej mu čas pořádně nařezat. A dělala takový slušný dojem. No jo, no. To jí nesmíte takovýhle věci trpět. Ale jestli chcete, tady se všeho. Já mě pak musíte dát pozor, aby vám nerezla k cizím lidem. Co se to nestalo? Dva páni ji měli v lese, na klíně a šimrali ji na zádičkách. To je úplné mravní bahno. To je o tom nedepte. No tak si to s ní ještě rozmyslete, já musím teď už do sálu. Mám tam něco rozdělaný, teď nevím, jestli 12. měsítku nebo 10. 12. Tak si to ještě rozmyslete. Ona je utahaná. Bere se. Krade. Dva páni šimrali na zádičkách. O bohové lidští, díky vám, že jste mi včas otevřeli oči. Pryč od té putifarky. Pryč, pryč, pryč. Prohlásíš naše zastoupení, nebo ne? Ale to už je prohlásím, ale teď na to není vhodná doba. Ty bíjáku, ničo, lupe. Tak jednáš, nevidím, děvčata. Ale já se nedám. Já se jen tak nedám. A abys věděl, pomstím se ti s prvním mužem, kterého potkám. Ho, jen zaopovaš. A ostatně, teď se cítím být uražen a dokud mě neodprosíš, nemám se odpovědět. Píďák, ale na mou duši, že mu to chybá. Ach, bože, mé srdce. Zvívám se, co se vám stalo? Ach, už zase. Jen klid, odpočíte si. Nemohu dýchat. A to srdce, dejte se mu ruku, cítím. Jste se rozrušila, dojdu pro lékaře. Čemu mu vaše přítomnost mě tak uklidnou. Jen s vámi tak dobře. Pojďte aspoň do zahrady na čerstvý vzduch. Ano, pojďte do zahrady. No, to je hodně. Milá Aleno, stále ještě doufám, že budu moci úterek 12. oznámit tvé zastoupení. Máš pravdu, stříčku. Přemýšlela jsem o tom a poslechnu tě. Provdám se. Tvůj sen se splnil, dítě zlaté, dej se políbit. A zastoupení bude vyhlášeno ještě dnes. Ale zajisté, i hned zařídí vše potřebné. Především musím telefonovat do redakce místních novin. Snad mi to tam ještě dají. Ale já se vybrečíte, Katarín. Ale
se radši nedržel dál. Všichni, všichni pojďte sem. Ale šušu, nech se to vysvětlí. Já věřte obětí a nevyvím se nástrojem. Mlčte, pane, už mám dosti vašich řečí. Já nyní od vás žádám satisfakci svobojem. Pánové, to je hloupost. Pan profesor, chodil vám rukavici. Co teď budou dělat? No, když mě nebude mát, tak ji budu nosit. Ale šušu, šušu, milý pane, já vám věřím, že jste s tou dámou nic neměl. Jak vy to tak dobře víte? Nyní není již tajemstvím důvod. Oznamujeme vám naše zasnoubení. Ano, my jsme se zasnoubili. Když se vám jednou řekla, že ten zakon se pozdá, bude všech mužů vzor. A to prosím je zde náš pan profesor. Gratuluji vám. Kohože si vezme pan profesor? Mně. My dva se vezmeme. Ale on nechali naše dětko sedět? A čí pak je to vina? No. Co vaše dcera dělá? Nocí chodí, bere se, s cizími pány se vodí. Ale co se toho považujete? A mohla by se stydět. Bože, to přestává, že to se zvlátil. Haničko, teď už toho mám dost. Dej ta sumulika. A je, to už si nezmanilo. Já vím, jenom že se pořád bere a krade. No to se jim zapojíme. Nelek se mluví já. A to se na to podívejme, a už nás mlčet, jo? A vy si to pomíte. Doma kouřit nesmí. Co uvaříš, vy nás se potří. A ten pán ještě mlčet, tak pojď je nasrát, vlastně tu hubu mám. Já, paní, chtěl jsem si vaši hanči vzít, ale teď už nemohu. A proč? No proč? Dva páni ji šimrali na zádička. Lidičky, já už se neznám, kdo to povídá. No, vete, dítě! Paníče, co? Paníče? Já? Ano, no, vy? Já se taky neznám. Já už taky ne. Yeah.
tady není, nebyl tady a není tady. Sám parlote, kde on asi běhá? Co se mu stalo? Zabít se mu. Aha, běhá, oběhá a spadla do škarů. Jenže já jsem opil v nutný sebeobraně. Přepadla mě nepřiměřená řízení. Vedle sebe, jedno světlo se ke mně blížilo z levé strany a druhý z
děti. Na vždycky. Co tomu říkáte? Zaplať pán! Poznal jsem totiž, že miluji jen a jedině vaši Hanči. Jo, dneska ji milujete a zítra ji zase začnete drbat, co? Ale to byl omyl. Mluvili jsme každý o něčem jiném. Hanči mi jistě odpustí. Hanči možná. Ale já ne. Vás si přece neberu. No, to by taky byly pěkný děti z takového manželství. Mě si neberete, ale moji dceru byste chtěl. A to je dcera Hajného. Krev zelená. Ta si vezme chlapa, který se k nám hodí. Což já se nehodím. No. Vy se k nám hodíte jak olomoucký zíreček do parfumérie. To se mýlíte. Oblíbil jsem si myslivost na vše. Hned jak přijedu do Prahy, objednám si zbrojní pas od Humla a najdu si honební revy u Luxe. A budete střílet. Dosud ani nevím, jak z čeho se taková puška skládá a jak se s ní zachází. A přece nic není. A to naučí, pojďte mi tamhle názornou pomůcku. Takže vy to držíte jak vegetariánu si z tého. Čeho se skládá? Hejle, máš páži, jo? Kohoutek, puška a hlavně. Hlavně co? Hlavně! Já rozumím. Pažba, no. Kohoutek, muška, ale hlavně co? Lidi slavný, když vám na to umím česky, he? Pažba žiju, kohoutek žiju, muška, a hlavně! No, a to já právě nevím. Co na ty pušce hlavně je? Bože, to je hrta! Tady je jedna díra, jo? Jo. Vedle je druhá díra. Já mi vyskřel. A ty dvě díry jsou obalený železem. A to všechno dohromady jsou hlavní neboli hlavně. Aha, já už rozumím. No, já už vím. Na každý pušce je hlavně hlav. Pane, víte, kdo zabil Abela? Jo, ne. Tak koukejte vás a užaďte pryč. A já vám přišel požádat o maličkost. Zasluš něco. Spojte si mě, jsem sjezem čikem a zasluš něco chce. Ale to je maličkost. Já vím, tak jste si měl zpít s Bernardinem, aby to bylo větší. Ale maličkost je to, oč jsem vás přišel požádat. A vy chcete naučit střílet, co? No, ale já nejsem se mnou rád, mám za mě, pryč! To je strašně mám. Pane Skalický! Pane Skalický! Tempi, neviděl jste někde Spíčka? Neviděl, ale dovolíte-li zlikviduji hod onu trapnou záležitost sám. Trapnou záležitost? Je vám snad nepříjemné, že se vaše jméno objevilo v novinách vedle mého? To škoda, ale dovedu si představit, jak bylo trapné vám, že se moje jméno odstavilo vašeho. No ovšem, ale co s tím udělám? No mluvte, poraďte mi co. Poradil bych, ale já se bojím. Čeho? Ale no, vy si chcete vzít toho profesora. Ale božínku, co vám je kříž? Tak proč jste to tedy říkala? No, já bych vás potrestala, když jste byl tedy tak chladný a cizí. Cizí a chladný. A já se zatím tedy těšil představou, jak by to bylo krásné, kdybych vás mohl odvést sobě domů. Konečně. O ne. Vidím, že to ještě nepůjde. Stále nevíte, jak mi máte říkat. Já to vím. No. Miláč. Ale no. Já jsem ale vyslala toho Miláčka s velkým M. Ale no, prosím. Zapomeňte na velkou abecedu. Miláč. Jaj, bože, co jsem to viděla? No, no, co pak
žení políbí svoji nevěstu? Ženy? Tak je to přece pravda. No a co jste myslela? Já jsem si myslela, že se slečneme do pana profesora. Ale díky, toho necháme tobě. No tak to už mi nepomůže. Ale co pak, už ho nechceš? Co pak já? Já bych ho chtěla pořád. Ale to už nechce asi mě. A i kdyby mě chtěl, tak ho zase nechce taky jinak. No počkej, nežit musíme najít strýčka, aby ho náhodou nenapadlo dát do nových odvolání, ale pak se vrátíme a dáme s vámi všechno do pořádku. Děkuji vám moc krát, Kečno. A přeju hodně štěstí. Děkuji. A nic se neboj. Na naší svatbě nesmí být nikdo smutný. Bože, už je tady. Žena, co chcete? Přišel jsem se s vámi rozloučit. Rozloučit? Já to věděla. Tak s Bohem. Bohem. S Bohem. Bohem. Jojo. Jojo. Rozdycháte. Bude se mi po vás stýskat. Tak mi po vás taky. Jojo. Jojo. Tak já už jdu. Jste skoro pryč, víte. Ještě ne. Už to určitě budete. Ještě ne. Je to utrvé srdce. Hači, hači, nebrečte, nebo vám to neřeknu. A co jste mě chtěl říct? Že jsem si na vás myslel. To je hrubý, já na vás taky. Tak jsme si na sebe mysleli s oba dva. To je hotová tragédie. Vždyť vy tady můžete zůstat. No to je pravda, to mě ani nenapadlo. Tak ať vás to napadne. Už mě to napadlo. A zůstanete? Zůstanu. To je báječné, teď si na sebe můžeme myslet dál. A budeme chodit třeba do lesa. Je. To taky, ale co tomu řekne tatínek? No to nevím. On je na mě jako kočka na vrabce. Víte co, my mu to neřekneme. A nebo řekneme. Co si na sebe myslíme? Hanči, Hanči, prosím! Dej mi rušku! Cudivý Roman! Já se mi opážete! Ty s vámi na s rodinou! Prosím, my si na sebe myslíme. A kolikrát už jsem vám říkal? Žádám se mi rád, kolikrát? Co? Já myslel, že si to píšete. Se neštytíš, směrencem se lízat zaměřená zádama. Ale tatínku, já... Prče, půchej žít a štěstí, že nic nemám, jinak jsem tě mi debil. Ha ha ha!
Zvědky mohlo být.